Dámy a pánové, vítám vás u sestřího streamu, kdy jsme hráli legendární hru Mafie 2. O záznam jste si hodně psali, tak jsem se rozhodl vám vyhovět. A nyní se posaďte, užijte si intro a poté i celé video. Oh shit, here we go again. Vzpomínka na Friends. Česká na Francesca Protézu. No, na Francesca Protézu, no. Tohle tu scénu tak miluju prostě. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje. Krásná doba, nádherný auta, superová muzika, ty vole. Byl jsem v úplně novým světě. Už začíná takový ten tuning těch kár, jako. Kde se ty čupku, jestli to skvětlal? Já to vím, že skvětlal. Ale jsem blbej, stačí si zbašil plechovku, vole. Ale to tvoje je těkčí. Tak si vem tu měkčí, ty impotentní hovado. Těšíš se, jak bude rok 2023? Reálně, ten se přehoupne den a začne nový odpočet roku. Další rok blíž ke smrti. A takhle pesimisticky bych to zase nebral, jo, ale reálně prostě... Co se změní? Nic. Já budu zmetek, se to trošku prodlouží tu hru. Jdeš krás to kubus. Ne. Někam běžíš? To nevíš. Co? Víš se podívat na bytu? Nebo co? Vlastný. No někam bude Francesca, ne? Nebo co? To fakt neznáš. Ať už prodáváš cokoliv, frajere, nemám zájem. Ne, jmenuji se Vito Scaletta, hledám... A jo, brácha Francesky. Říkala, že ještě už mě pustili. A ty seš? Manžel Francesky. No, moc změn tam nebude, prezident jenom... Tvoje ségra tady není. Asi šla nakupovat. Reprezentant Řeknuji, republiky. Že si tady byl. Nezmůže ani. Naschle. Já. Tým způsobem. Kdyby si ten chlap nevzal moji sestru, tak... Reálně prezident může podepsat zákony, ale když s tím nesouhlasí, tak ho potom může přehlasovat senát. Když vyhlásí amnestii, tak propustí s tím ještě hromadu dalších lidí. Víc Václav Klaus, že ano. Ten byl dokonce kvůli tomu málem odsouzen z vlasti zrady. A tenkrát se to fakt bralo vážně, když Klaus vyhlásil tu amnestii, protože propustil s tím společně ještě hromadu kriminálníků. Co by se mi líbilo v roce 2023, kdyby... No, zajdu ještě za ostatníma, seru na to. Francesca stačí. No, za kým ještě můžeš zajít? Za všema, každý má svoji hlášku. Fuck. No, třeba Henry, vole, ty taky něco řekne, ale já teďka nemůžu do garáže asi. Já to ser. No, ser na to. Co ti řekne Henry? No, něco, ještě nahoru. Něco o špírku papíru. Je to lepší, že si hodíš špírku papíru. Pět diváků. No, tady maminka napíše, vole, jdem kurva chrápat. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma, pojď dovnitř, no tak pojď. Jsi to dali do ty skleničky, vole. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn.
A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci budeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když jsi na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažavený. Ale co kurva, pojď. No tak máš, ukážu ti tvůj nový. Jsi říkal něco o spíchálce, nějaký bramburky a tak. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Ježišmar, ty jsi kurva líná. Pak doufám, že jsi to base úplně nezapomněl. To potom jo, to chápu. To. Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám, protože jestli jsi nevšiml, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Taky viděl třeba. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. A ten Joe outfit je prostě top. Takovouhle košili prostě chci. Mytička. Doufám, že mě tu košilu potom vrátíš takový, to už se nevyrátí. Jo, no. No. Trošku se to laguje v té garáži. Je fajn mít tě zase zpátky. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. A to je jenom garáž. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvapení. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár. Právě toho se bojím. Když fotit jako to... O do piči! Co to kurva děláš? Hele, já jsem zpíčasný. Když mi fotit Vojtěchovi? Nehrál jsem Vietcong. Reálně mě to nikdy nebralo natolik, abych hrál Vietcong. Ale to je dobrá prdel. Okay, to je prdel, ale... Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Neoslovil mě to natolik, že bych jako... Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustějí, když budeš vypadat jako uprchlej trestanec. Takový místo se mi bude líbit. Já. Ale dáme ještě potom někdy v budoucnu zase nějaký kamesky. Ale vymyslíme rozumnější čas. Pro jejich hraní. Ty vole, jestli bude vlastně někdy pařit takhle u nás, tak by se mohl stáhnout metro Exodus. To je fakt hodně luxusní, jako to ti bude líbit. Tak jsme tady. Ale jak je tam mohl dělat velký důraz, to abys to hrál Lestalt. Lestal tu potichu. Jak vidíte, v bytě je telefon a neplatí se za ně nedostaneš dobrý konec. Aha. A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. A budou se k tobě jako všichni tam chovat jinak a tohle. Jasně. Není to tak hezky. No, budete mít za čuráka. A postel pána domů. Je pohodlná a je dost místa jako pro dva, možná i pro tři a nevrže. Jako co by ne, že jo, prostě. Za velké plus.
Protože postapokalyptický Rusko, že? Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Rusko, i třeba Kazachstán. Pokud tam máš. Pokud máte to... nějaké otázky, klidně se ptejte. Ten, jenom jednu. Nebo... Kdy odejdete? A teď, potom, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jedním klientem. Prozatím nashledanou. Taky ono. Ze kterého je ten, ze kterého tam byla poušť potom. Převlíkni se do obleku. Musí koupit oblek. Kdy ho máš? Až ten je růžovej. Tím, s tím tam nepůjdu. Pojď, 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 dělej, dělej. Nebuď pusy. Ne. Nebuď pusy. Tak aspoň koupíme nějaký růžovej, vole, z TT, ne? Z čeho? Z toho luxusu. Na to nemáš prachy, máš 200 doláčů. To je pravda. Počkej, moment. Ne. A ten je taky růžovej. Počkej, ty můžeš mít barvy. No, to nevíš. Ty píč. U některých můžeš mít barvy, no. Není růžový. Není, no. Tyvá, tohle bylo být. Není. Není, no. Bárk, závodník. To je strašný. Taková kombinace obojího. Tohle ještě horší snad. Tažený tampon. To je Veronika. Okamžitě mi řekni, jak míš barvy. Šipkama nahoru a dolů, i to tam máš napsaný, ty vole. Ale musí to ta daná věc mít na bíčce. Tady mám vlastně ty auta z těch, tam jsou přidané. No, tak no. To mě poje papek, že to hrál na po tisícátý. No jo, no. Tyhle, si beru Jefferson, jo. Klasičko si beru svůj, jo. S tím urokrej se nejde. Tam pomalu, jo. Víte, to je dobrý auto. Co Beatrice? Pozbíral si všechny zatykače? Tak se nejdivil, kdyby ty měl namodovaný, ale... Poctivě? No jako myslím, že by tam měl jiný křichty, víš? Já mapku, vole, a hledal jsem jak krypo. Musel být strašný. Hlavně jeden do třichmík, ale extrém problém, ten samotný samozřejmě asi hodil. Nebo tam byl tak debilný místo, že nebyl vidět a funky. Co Pitrýšku odpovíš? Máš všechny zatykače? Při tebe. Už taky 100% na půl chrápe. Sakra, myslím si, že budeš vypadat hrozně. Není to špatné. Myslím si, že budeš vypadat hrozně. Jak má tak ten pás růžovej ještě jo, no. Napředu. Brzy to zjistí. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně. Je to dost důležitý. No, to víme. Jo, tak.
Za chvilku uvidíš. Ale trošku mi to tam nesedí, víš co, prostě máš tam ty 30 let a vole, a to zase vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Edis Carpo. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Mě vždycky ne... Největší srana byla, když se zvíl Danda, tak jsme se snažili urážet ty kola u těch oprodů. A pak já se to i povedlo. Ne, jen víš, že to bude překvapení. A nejhorší bohu toho se nezabít. Já to se tak to... To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedem. Jeď k Oyster Bay. Jo, je to Maltec. 11%. Aha. 12% jsou za... Fajn, Vito. Řekni, co ti... 12% jsou sacharidy. Opáku, nejvíc gramů svobod. Jo, ale kromě toho. No však víš, klas ženský baseball, takový věc. Přihozívá. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo? Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to para. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Ten to oblíbená hláška. Žádný kundy, žádná elektrika. Jsem potřeboval udělat elektriku na babetě, tak říkal, žádný kundy, žádná elektrika, protože mě těm tánou nedonučil. Se stránský, tohle. Jsem nikdy jenom nedonučil. Kamaráde, já pamatuju jiný kluby. Matrix, ty vole, ty prostě. Matrix ten byl vyhlášený, a ten se kvůli svý vyhlášenosti dokonce i zavřel. Tak Petrix už má 10. kapitolu. No jo, bez tak to má díky tomu, že ty žiguly mu jezdí, vole, 2 kila, vole. Jo, no, je tam zkašlapka, ty vole. Mluvil jsem o tobě svém galantem. Říkáš, že jsi dobrý chlap, a tohle to YouTube nebude vadit, ty vole. Na vás zkusil ušít Klement. Ještě jakáž ženská, za ginekoložku. Ale mezi náma, proč jsi vůbec dal na tuhle práci? Ale každej máme svý důvody. Mě na přirození vůbec nedáto žádné chlup. Víš, prostě, kolik mám? Nechci skončit jako svůj fotr. Prostě... Aha. A kolik rád? Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si ještě to provozujete sex. A ta pacientka říká, no, 20x až 30x do týdne. Ale vy to poslouchejte. No jo, to se nesmíte divit, paní, na dálnici taky tráva nerostá. Naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi, a na společnou budoucnost. Zkus. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Astrologie. Astrologie, píčovina astronomie. Astrologie, to je co nějaký znamení. Astronomie. Zajímá ho ta, no. Jo, víš, jak píčo. Astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromadu promrdanýho masa.
Jiný slovo říct neumíš. Ty to prdala, ty skoro nejpozorá. Dobře, já se dám všichni, co to musí být. Tu zatracenou klapačku. Já myslím, která mě srala, to byla ta poslední. Na tý jsem došel. Jo, tak jde. Mě srali doky. Ty mě vůbec. To s vražděním Dereka jsem dal v čilu. Mě tam sral ten týpek s molotovama. No to byl Derek. Na konce. Já se poseru, taky mi to funguje, ale ještě by ne. Dobrou noc, kurvy! Přijde mi být zase zimou. Tyjo, to je těžké jako hovado. Hej, kde mám sagra káru? Nějaká kurva ví ukradla. Přijď mi to tam vzadu. Těm skurveným policajtům. A ne, vole, v takhle přežidli. Jenom takhle, abych to na sobě, tak. Hej, kdo by se bral klíče? Kdy to bude řídit? Je z nás nejmíň namrdanej. Jo, hele Joe, příště víc kult míň chlastu. Tak jak se... Ti tam líbilo mi to? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? Ten rýchlo smí. Sakra, jak smrdí. Eddie, ty jsi se zase poblil? Co? Tady je dobrý to, že máš vlastně dvě možnosti, buď mu zastavíš a on se vyblije venku, nebo mu nezastavíš a on si poblije auto. No jo, budeš hajzl nebo ne? To bude Franky Potts. Nevím. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joe. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi musel vožit. Hej, vorkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Hej, hej, sklidni hormon, Vito. Klídek, pohoda, něco vymyslí. Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoř. To mi tak sere. Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Aha. Jeho tam musíme hodit a zasypat líno. A jo, jo, bunkery pět mafluši. Už se kvůli mě stali s ní cestou na takovou malou mítěnci. Tam je tady. A pojdi sebou, jo? Já jsem začínají bolet záda. Brutálně. A není se čemu divit, tyhle. Jako pirodnice mi prdeli. Jako se si budem. Nevím, jestli by mi to pomohlo. Ale asi to předěláme, no. Zastav, hned, budu blejt. Zastavíš mu? Budu hodnej, no. A tentokrát to hodil nějak brzo, relativně, vždycky to házel až nahoře. Kurva, odkud se to všechno bere? A do prdele. Hele, nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Já nevím, co to je ty kalamáry, jo. Je tady co za souka. Fuj. Sranda tak je, že až potom na tom začnou zpívat, tak... Sakra, teď mi to vypadlo. A ty třeba to přeladíš, jak jsem na tebe nasraný. A jsou dvě verze. V jedný to zpívají anglicky a v druhý česky.
Tak jsem zvědavý, jakou tady budeme mít. Tak mu to auto zlikviduju. Hele. Cizího krev neteče. Ale reálně, jak mám takhle kolem sebe tu peřinu, tak mám pocit, že mám lepší akustiku, víš co, jako pocitově. Sráč jeden. Jak se převrátil? Ty vole, ten sráč vody, jo? No, co by ne, BZčko, víš co. Malý chobotnice, píše Lukáš. No, my jsme si tady vygooglili. Buď můžeš vystoupit z auta, nebo jim to přeladit. Ale mě to baví ta scéna. Udělej si to sám, Pitris. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Zatraceninový boty. Pane bože. Ale taky znám. Tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. Ment prejet kalamáry, ježišmarja. Fakt skvělý. Já ten snad nezvládnu. Ten taky pro ty prachy už je úplně všechno. Přivítání doma. Napřed mi to tak za záda. Myslím tě. Tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho. Konečně, Madonna mia. Krásná mrtvola. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude no, k ničemu. Já... Hej, chlapi, co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdele. Nedošlo ti to? Došlo. Dobrou noc, zlatíčko, večasí. Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepavrám. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Že u nás není otázka, jestli nás zavřou, u nás je otázka už jenom, kdy nás zavřou. No, vím si, že vlastně, kdyby z našeho hodně citlivého člověka, tak už jenom za to, co posíláš ty mě, vole, aby ti byli schopni zavřet. Nech to tam, ta je výborná, to mám rád. Vy si snad děláte prdel. Bože chudák. Nechci. Máme českou verzi. Krásnou vychcela, co se to vždycky dělá. Já jsem si dělal tak. No když se proberou, jsi prdeli. Srandej, když nemáš prachy. Prostě, ale nic nemám. Yeah.
úplně pokuče. Tyhle typy, když jsem zdrhal u těch Marfil zákone. Píč. To si normálně děláš prdel, ale... Znám těch Marfil zákone. Dámy a pánové, další sekty, vole. No, můžu to zkusit ještě. Jsem schválně z prdele podíval. No jo, tak no. Co se chceš kouknout? Kolik to zabralo už? Dost asi. No, hrachicky nic. Hrtr. Už se to nepřepíne scénu. Nasrašlám trabant v prdeli. Ale už následou tři lidi. Hovno, viděl. To bez tak jenom proto nám to spadlo, vole. Sední na prdel. Trabanta v prdel. Ještě chvilku na vás čumnu a pak jdu spát. Bo za pár hodin. Hodin jak na kostele. A co kecáš? Čtvrt na tři ráno. Přesně. To jsem kolikrát, ty vole, ještě jel do Prahy a pak jdu z ní. Jsem kolikrát ještě vole z hůru, když je škola, ty vole, druhý den. Řekni. Tak. A bude mít zase zpívání znova. Zkoušku se. Nech to tam, ta je výborná. Pojďte si sem za prcat. Co jsi naděláte prdel? Když to se nenašel nikde online. Vy to je online. Vy to má přímo řezník na stole. Vlastně. Moje ti stačí tam se prostě pojďte si sem za prcat. Ne, jako já jsem party harder celý. Jo, takhle, no to ne, no. Jinak už jsem vyhodil u hotelu loftu na Machtovi. Následuje rychle jedoucí auto. Ježišmarja. Rozumím. Do prdelky. Tohle auto není moc velký drifťák. Musím děkuji, co se tam píšou tyhle zbývající diváci. Jinak já už mám vyhodit od toho doličku. To vím. Lukáš, kdyme, ty, který si tady pímeš. Jo no, ještě jsem tam včera. Tak radši. Za 10 dní třetí. Je 3 ráno, nějaký už kurva hubu. To nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jseš dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou tři ráno, zavři už hovou.
Zavři hubu, ty štětko. Co tak? Měl jsi dost tedy. Budeš do postele. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Divočáci. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Martin, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. To byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Čili je ten Riverside to tady. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pak pohřbívat? To bylo to první, co jsem chtěl udělat jenom co bude. Ale no ta... Bordelu se zpobavil, ne? Jo, to jo, ale to taky. Od té doby to zavřeš. Dobře. Dáme. Dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Říjnová revoluce. Zajedeme na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem náklad a kedimu a dostaneme podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil vlaku. Neboj se, tohle jsem dělal. První zastávka Riverside. Víš, co říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuji. Na první průbu jsem tomu to byl asi 30 minut, tak jsem už. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Vík rozpálený goši, vůbec. V reálném životě to je pěkná svůna. Bylo 30 let. Pozor. Píše 30 let od České. To je pravda. To bach. A když jsme bylo stole. Bylo stole. Krápa. Hele, ukážu vám něco, co mě neskutečně sere. Na mafii, jako je detail. Já si stříkají přestavu. Tady ne. Tak ono to stříká tam přes tu podlahu. Takže tam to máš dřevěnou. Ne, ale normální auto to bere. Takže stříká skrz. Co je?
můžu já do toho. Tyhle, ten je prdel, tam vidíš vůbec jak se mlátí do toho kus flašku. Kde? Ne, to je jak, ne, to je vlastně jak vždyce. Dáváš ten cigara. No. Co teď? To máš vůbec jaký a jeden druhý umlátí kvůli flašce. Fakt. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej bizbu. Potom mám papíry na nákladák, Pitris. Ty vole, já jsem zjistil, že starý na Martínek má papíry Vítor. Na traktor. Hm? On to dostal to je ono. K nákladňáku. Tak, no. Ale podle armády České, tady to je. Komunistické republiky, ještě, tak nesměl vozit lidi. Vezmu si karton modrej. Ne, nebo jako přepravovat hromadně jeden lidi. Jeden karton modrej. Který neudělal psychotesty. Aha. Tak jo, jsem s tím. Na přepravu lidí. Bože. Takže mohl přepravovat akorát materiál. Tady to je. Prdele, když si spleteš krabičku, vole, těch cigár. Fakt, to jde? Jde, a on tě vyprcá, že jsi barvo slepej. Jsi snad kurva slepej. Co to kurva? Jo, o tom víme. Hej, Sergio, jak se vede? O tom mám tě na šruťáku. O jakým? Že jo, tam můžeš furt spawnovat. Jo, jo, to víme, to je starý. A ono je ještě lepší si to auto ukrást? Ne, co no, to já myslím, že si vezmu bíl. Tady. Tam má. Schovává se přes týzlem. Karton bílej. Tak jo, ještě lepší je to auto vzít, obět to, ať si ti spawne další rovnou. Tak, a nemusíš jak kretén. Tam vidět pišky. Tak to. Díky Joe, a teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme, nasedej vy to, další zastávka bude v Millville. No pečka, dneska to jde moc dobře, děláme pořádnej balík. Tam si litr Monster. Půl litru Birel. Kofola. Alespoň litr kofoly, ty vole. Ne-li víc, ne-li třeba litr a půl. Ale to si tebe. Chips. Hromadný sejr. Fuet. Fuet si to mě nežral hlavně. Jak zítra ještě je dneska, jo. Ten kluk Marty, ten taky maká pro Edina. Koukej, jebe se nám sklečko. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě. Tak v roce 2002. Takhle zůle držet moje prdele jak vltavská kaskáda, vole. Určitě mají to svůj vzor. Vypovodí. To moc nedržela, ty vole. A jo, docela. Kdyby se prolomilo, ty vole. Strávil jsem dva roky pičkování mezi Čorem v Evropě a 6 let v Lapánu. Takový kdyby se prolomilo třeba někdo ti ráno napsal do kafe, jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi někdo přijde, jo. Jako smrti jsou mnohonásobně. Vlastně jeden týpek v Ústí tam umřel kvůli výbuchu. Protože jak se urvali ty lodě, no. Převáželi písek, tak policajti a vojáci také museli potápět. Protože by jinak mohli poškodit třeba nějakou přepravu do tohle. Tak to vždycky dělali, takže na jednom mostě tam naskočili. No. Jako to. Hodili tam bušínu. No. A na dalším mostě bylo připravené lano. Oni se chytli, akorát je vytáhli. Aha. Jako to. Vidíš, a co týpek, fyzika, co na to čuměl, fajn, to tak to tam bouchlo, no. Jako to, no, tak a zasáhnul ho šrapnel. Na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin, tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustí. Ne, vy to jako znám, tak jo, za chvíli jsme tam. Co to kurva děláš? Hele, uklidně. Prej, co to kurva děláš? Co ty vole? Já jsem to zkrátkal. Jo, ty vole, jako rozstřílení hospody mastňáku, ty vole, a celkově ta ocelárna, to je snad jedna z nejzábavnějších částí, ty vole. A jedna z nejlepších hlášek tam padne. Tady jsou ty bezděláci. To se prostě vyřádíš, ne?
Tam jsou ty bezděláci. Hej mi, karton modrý. To klidně podávej. Počkej, jaký bych chtěl? Modrý. Podej mi ten karton modrý. Tam jsou to už další bezděláci. Jo, jo, už se vidím. Tady. No fakt, že jo. Karton červený, kvito. A jo, jste mám. To je ono. Nevím, jestli přijde ještě někdo. To vidíš tam. Tady to je. Jo, no dává. Ono tam potom musím ubodá nebo umlátit něco takovýho. Vole. Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Ne, ale že vždycky spíčí je takhle zdopadne přímo jako na čumák. A docela často se tam na jen zasekne a nepřivrátí se. Tenhle zrovna. Můžeš umět. Hele, frajere, co kdybys zalez do té své krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne, ty to nechápeš, ty tlustej zmrté. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže naval! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italiánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe! Fajn, chlapi, myslím, že jim prodáme trochu oč. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špeku? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jeden. To je strašný. Tak jo, dostaneme jednoho toho zmrda a dáme mu lekci. Šlápni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Ty vole, v té části, v tom Millville, no. Tak tam je taky hromada plakátů. A tam je to fakt jako pěkná lokace, zajímavá. Do prdele, co teď? Do prdele, měli bychom to ohlásit, Eddie. Zastav u budky a zavolej mi. Zajímavě, jak to tolik bude pořád. Jo, tak je docela zajímavý, že tady, na tom komínu, je taky jeden plakát. Fakt? A musíš tam skočit s tím, s autem. Já jsem to asi 20krát. Když ty vole, že jezdíš jak moje babička. Čeho se tak bojíš? Když se tam nedostaneš. To je strašné. Požíme si auto. Sračku. Potom prodáš už jak. Chceš, aby nás honili všichni fízlové ve městě? Jo. Hele, uklidni se, jo. Boha, následujeme pachatele nehody. Potvrzuju. Za tohle vám budu muset dát pokutu. Neodmítně. Jo, ale to se změnilo pod svícím, ty hajdu. Dobře, otecí. A dej se konečně do pucu, kamaráde. No, co tam píše Peter Yes? No, ne, že se zapíchne, ale že se nějak zastaví předkem. Pět hodin, 10 minut, ty krás. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasranej náchlaďák. Cože? To si kurva děláš, prdel? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil rotáci akcie zpátky. Takže zdi pro vás dva
Vytouce je tady u mě Derek Horstý a právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse, vím, kde to je. Steve s sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát, ale žádný cílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se, postarám se. Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpěte, kurva. Je, že nám s nima pomůže a ta špatná, že Erik chce... Zpěte, my streamujem. Dořiti, myslíš, že... Pořád jedeme life. No já pořád nevím, jedeme life. Steve, je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Zpěte, my streamujem. Pořád jedeme life. Tak hodím do hajzlu, to jdeš jako fakt spát, jo. Já se nevím, že mám lidst, ne? No. Já vím úplně přesně, kam tě to zavede. Pitris je prý spát, tak dobrou, Pitris. A to tam už taky zvyklej. Dobrá, mě třeba bude ještě bára a tak. Jo, Eddie byl v telefonu kurevsky nasraný. Stejně jako jsem nasraný já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halí, vykopu z nich jsem na zasraný. Dobře, ale jak to, že Steve dělá pro Eddie? Ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčiho. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc peněz mít. Hele, vole, tady nejsme na zámku. Jo, fakt. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Dáš bubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Jo. To je kurva nádhera! Vy to, Marty, v kufru mám nějaký moto. No. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Který prostě tam někdo, který, kdy bylo vidět prostě, že nějakou dobu jezdí do kolečka, jako to, furt. Ježiši. Víš proč? Proč? Protože to tak jasný tady začne dělat, potom se jako zasáhne třeba nějaká střela. To je naučí. Tak jo, pojedeme do oceánu. Na sedat, chlapi, počkáme na vás, dva uhlavní. Tak tam. Ten tank, tak jak potom jezdí do té doby,
prostě nedojde palivo. Jasně, jo. To mě taky napadlo tohle možnost, ne? No tak bezpečnost vojáků, jo. Dva paliva. Ale kvůli tomu, že spoustu většina ruských tanků tak používá automatický navíc. Jak jste se sem kurva dostal? Přijeli jsme autem, hajzle. No počkej, vlastně my máme taky ty automatický navíc. Další. Pěkně. Jste mrtvý, buzeranti. Čou, bacha! Tak no. Díky, kuku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Zkusím ho obejít. Po dobrým zásahu. Píchni mi trochu! Něco pro tebe mám, svině! Tak jo, jdeme na to, Vito! Nebuďte tak se měšný! Odpověz! Kurva, líp to neumíš? Tak to seš pěkně prdeli! A ty jdou se rozpadný! Jdi do prdele! Teď je docela... Hurá na ně! Teď to schytáš, hajzle! Se opálí ve stromu. Krejtně, krejtně! Že tam se to rozloží, takže... Jseš mrtvej, hajzle! Nevím, jestli bych se to zrovna o tom lička. Je to dobrý, budu v pohodě. Co pak, debile, bojíš se? Mám fakt jednu jedinou gunu, jo. Dvě. Já vím. Tommy Gun tam taky je. Tak, vyznáš. Už jako je segra. Já tě najdu. Kryju tě, Vito. Už ho zapte! Nemůžu ho dostat na mušku. Pistolovou munici. Jo, teď jsem to chtěl taky říct. Tak na mě je malej, že jo? Ej, živo! Ale kurva, tomuhle nevěřím. A kurva! Teď se mě dobře sejmul prostě takhle na dálku. Nějakou novou stíhačku.
tu švédskou, tu sábu. Ale proč mi to nechce sbírat gany? Nějakým jejich navajícím systémem, který si třeba nerozumí s nějakou střelou jako naladěnou. No. To se docela je času dělat, ty lety mečky a střední pustý, jen když jsou dva piloti, nebo jako dva lidi, které jen pilotuje a druhé zaměřuje. Za něk píše, ty nevíš, kdo já jsem. No. Potom tam stíří skvěšně. Doufám, že už se mi trochu. Šunde jo! Dostanu tě! Tamhle! Co to dělá pro zlevo? Budu tě krejt! Tohle tě naučili. Je pěkně trefy, jo! Kurva! Pohoda, měčka. Moto, já byl srát. Tak jo, jdeme na to, Vito. Tohle můžu dělat klidně celý den. Pokud nehraješ jedničku, vole. No v jedničce, jo. V tom muzeu, jo. To nejvíc, jako jsme vejlo udělali do příběhu. No, to je známý. Záhoj. Au, ten tu zrám tě trefil, hajzl! Ucouvnu hotelu. No, no. Krej mě, kreténe. A to je nový fit, asi. Dostarý laky. Dobrý, Vito. Tam je nějaká jiná trochu, ne? No, tak ty sami myslíš, že jo? Dobrý, co? To je skrz tu věznici, vlastně ty odděláváš toho politika. To bylo dobrý, on si tam hodil molotov, vylákal mi nepřítele. Potřebuju tady pomoc! Sešivé. Zkusím ho obejít. Viděl jsi to? Jednoho jsem dostal. Proč? Chceš pohodě? Jsi dobrá pasika, prostě se sebe si to šijou za ty NPCčka. Poproti jedničce, zlatý, je to prostě nesmrtelný. Chceš pohodě? Ne. To je prostě výhoda dvojky oproti jedničce. Kolika přišel ze něj zeděk? Seš mrtvej, hajzle! Bacha, Vito! Dva lidi podle všeho. Hni sebou! Chceš na mě něco zkusit? Jasně, chci tě zbalit, Marty. Krejte mě! Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet?
Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinovej olej. Mám zácpu už týden. Mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Víš, začal se ještě používat ricinový olej? Máš tušení, kolik stojí taková léka? Ne, do toho taky, ale ještě se používá, že se ho závodníci přimíchávají do benzínu. Tak jo, odvezu tohle děťátko, které... Aby ten benzín líp voněl. To zní jako plán, setkáme se v baru. To je jako motokrosaři. To vyprávěl Sulek. To se hrozně často dělalo. Ale že si člověk musel dát bacha, když to tam bylo. Protože když si potom oblíz prsty, těžce. Člověka, co tady s námi nekomunikuje. A zásku, jestli to je Lukáš, nebo jestli to je skrytě Baruška. A Pity jsi ušel spát. Jak se mi tohle povedlo? Jaký pachatel nehody? To on do mě naboural. To bylo zase no, ale on to bylo zase ještě i kvále, že? Takže to víš, já jsem prostě neuvěřitelná bytost. Možná na tohle soutě píš do srdce. Možná na tohle je v celku běhají do srdce. Že tohle je to, co už je dobrající. A vím. No tak ne, Erko. Jo, pobočku. Pro nás se jde rychle jedoucí auto. Potvrzuju. To je čárka. To byl. Mě štve, že nejde ta společná kascéna, která tady měla být. Majzdu si od vás. Je to tak? Teď by jsem naběhl 6 diváků, ty vole.
5. Dost tak jenom ty, co se dost tak pomlouvači. Ale nice. 5 lidí, vítám vás tady. Takže? Nikdo tady myslí. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Tyjo, zase takhle jsme krásně přišli o ty dva táci. Tak jo. Podle mého úsudku mi pan Brasíček na chvilku ustal. Tak to je za starý feťác. Za někdo jich se vyzná. A co je ten bledý šat, ten bledý sáček? A co v něm ten bílý prach? To už děti místo hraček nosí cukr po kapsách. Je more, to není cukr, to je pikor. Diváku se sem navrátil, to je super. Vítejte, vítejte. To tady jenom nějaká YouTubeová chyba. Pas, nemám kraco. Tyhle auto ještě pásy neměly. To je jak Trabant. Tady se ještě razilo heslo, že umřu jako chlap.